Ahoj, vítám tě u nového videa. Dneska jsme vyrazili do Mladé Boleslavy, do Škoda Auto, protože dnes je tady premiéra nové Škody Fabie Rally 2. My jsme u toho, čeká nás den plný ježdění, plný historie a celé prezentace Škody Fabie Rally 2. Takže jdeme na to! Akreditovali a vyrážíme se podívat do muzea Škoda Auto. Je tady spousta věcí, které nás zajímají. My jsme se reálně nestihli ani pořádně najíst, protože jsme pobíhali tady s klukama a dívali jsme se už na kousky závodních aut, co tam jsou rozřezané. A je tady toho spousta, co nás čeká, takže jdeme se na to vrhnout. Takže prohlídku Škoda Automuzea máme za sebou, rozhodně to všem doporučuji, je to skvělý kus historie, dozvíte se spoustu nových věcí a spoustu nových informací, uvidíte koncepty, staré auta, staré bicykly a spoustu dalších věcí, takže pokud chcete, máte rádi auta stejně jako já, tak rozhodně do Škoda Automuzea vyražte i vy. Tenhle den je nabitý programem, takže teď nás nečeká nic jiného, než že se jdeme projet. Let's go! Nasedli jsme do Škoda Octavia RS Kombi. První věc, která mě nadchla, byla ta barva. Dokonalost. Druhá věc při tom, když jsme sedli do auta, je to, že v Škodě Octavia RS najdeme manuální převodovku a za to já jsem upřímně strašně moc rád. Takže jdeme se projet. Máme za sebou zhruba 20 km a musím uznat, i když zase velká část bude teďka patřit interiéru, tak musím uznat, že mě fakt strašně moc baví. Je mi zima. V pořádku, vpředu vlevo bude hned tepleji. Má to zase detekci toho, kde sedí ten člověk, který chce tu danou funkci využít. Za mě super, ovládání na volantu, na všechno krásně dosáhnu. Prostě bez problému. Okamžitě jsem se zorientoval, takže nebylo tu nic jako náročného. A že to mají celé nastavené dost uživatelsky a přijde mi to jako dost kamarádsky. A všiml jsem si, že to auto i samo o sobě komunikuje s tím řidičem. A to se mi líbí, že tady to propojení je. Takže za mě rozhodně v tomhle palec nahoru. Protože jsme konečně zastavili, tak si můžeme prohlédnout i interiérovou část auta. Protože ta mě upřímně nadchla úplně nejvíc, a to z toho důvodu, že je tady použito spousta materiálů, spousta různých prvků a jako celek to vlastně tvoří skvělé tvary a skvělý dojem. Protože když si do toho auta sednete, tak prostě vás to baví. Celkově tady tato lišta, prošívaná palubovka, tady jsou zase jiné materiály. Zajímalo by mě jedna věc, a to je váš názor. Co říkáte na tuhle barevnou kombinaci?
mě osobně docela dost nadchla a líbí se mi lakované černé prvky, ta úžasná zelená barva, k tomu 19-palcová kola, ta zadní část je skvělá. Mohutné výfuky, zase černá lakovaná část, černé nápisy na kufru. Takže celkově zvenku to auto vypadá opravdu skvěle. Rozhodně mi do komentářů pod tohle video napiš, jak se ti líbí nový design Škody Octavie RS Kombi, jak se ti líbí ta barva a celkově tahle barevná variace zeleno-černé. Takže jdeme nasednout, bereme si tenhle krásný minimalistický klíč a pokračujeme v cestě. Samozřejmě pokud byste chtěli, tak veškeré informace a technické specifikace, ať už výkon, spotřebu, rozvor kol, zrychlení, všechno najdete v popisku tohoto videa, takže pokud chcete, rozklikněte si více informací a veškeré informace se dozvíte. Čas nám utíká jako voda, chtěli jsme se dneska podívat do historie, prohlédnout si spoustu krásných aut, chtěli jsme se svést a právě teď jsme dorazili do divize Škoda Motorsport, kde se můžeme těšit na světovou premiéru Škoda Fabia RS Rally 2. Takže pojďme na to. Jo, premiéru máme za sebou, já jsem z toho auta nadšený a nejsem tady teďka sám, zdravím tě Honzo. Tohle Honza Kopecký je to jeden z lidí, kteří se podílel na vývoji celého toho auta. Já bych chtěl, aby si mi řekl pohledem jezdce, co na to auto říkáš, jaké tam jsou změny a proč je to taková pecka, jako jsem se dočetl a viděl jsem ve všech informacích. Jestli to bude plná pecka, což všichni věříme a dělali jsme pro to maximum, tak to uvidíme až na první závod. A vždycky to testování, ať ty výsledky jsou jakýkoliv, tak je to pořád testování, ten samotný závod ukáže tu realitu. Já jsem viděl i tady na prezentaci, že toho testování bylo opravdu spousta, najeli jste tuším 10 000 km a testovali jste samozřejmě všechny různé podmínky. Ty jsi jezdil úplně všechny ty testovací? Ne. Jezdil jsem všechny testovací kilometry, byli jsme na to 4 jezdci, byl jsem to já, byl to Chris Meek, Andreas Mikkelsen a Emil Inho. A nějakým způsobem já jsem měl ne na zodpovědnost, ale větší porci kilometrů jsem dostal na asfaltu. Protože vlastně už od malička ten asfalt mám v krvi, začínal jsem na motokárách a okruhy, pak jsem půjčil do rally, ale bylo to především asfalt. Ale s autem jsem jezdil jak na sněhu, tak teď naše to linie, musím říct, že se všude ovládá velice snadně. Já jsem dokonce i četl, že se změnila kompletně celá karoserie, že je širší i ten rozvod je jiný. Ale vlastně tady ta karoserie na platformě nový Fabie, což je vlastně platforma Pola, to znamená, auto je širší, má to další rozvor. To znamená, už jenom tady ty proporce dodávají tady tomu mnohem větší stabilitu, než jemu předchůdce. Něco, co by si ještě u tohohle auta vypíchl, co se ti opravdu líbilo, nebo co je na tom autě nějakým způsobem unikátní? Já si myslím, že všechny ty komponenty jsme se snažili naladit tak, aby to auto bylo jednoduše odvezené. Aby bylo klidný, aby bylo neutrální, aby vlastně kdokoliv, kdo závodí, kdo má samozřejmě licenci a může závodit rally, tak aby s tím byl spokojen. Paráda. Děkuju moc. Díky za tvůj čas. Děkuju. Spoustu šťastných kilometrů.
a doufám, že tohle auto brzy uvidíme na trati. Ahoj. Před chvílí jsme se podívali na pohled jezdce. Teď tady máme Honzu Krasulu, zdravím vás. A vy jste se podílel na vývoji celého toho auta, je to tak? Ano. Já bych chtěl, kdybyste teďka prošli od motorové části až po tu zadní, jaké tam jsou novinky, jaké tam jsou nějaké standardy a co třeba jste měnili, s čím byly problémy a o co jste se vlastně celé jakoby v tom vývoji starali a zajímali. Tak jdem na to? Jo, super. Jdem na to. Já vím, že to je taková otázka, kterou se ptá úplně každý a není to úplně důležitá věc, ale jaký tam je objem motoru, kolik to má koní, jaký je kroutící moment. Je to věc, která zajímá spoustu lidí a myslím si, že bychom jim měli zodpovědět. Tak ten motor vychází z toho, co nám dovolují pravidla. To znamená, že my musíme vzít sériový motor a upravit ho tak, pokud ho nemáme už takový, aby měl obsah 1,6. A z čeho vychází teďka ten motor? Vychází z 2 litrů, který se používá v našich RS-ech. Mm-hmm. Tomu motoru vyměníme turbo, uděláme mu všechny úpravy, které nám FIA dovoluje. A tahle tak dosáhneme relativně nízkého výkonu v porovnání s nějakými superauty. Jasně. Kolem 200, lehce přes 200 kW. Mm-hmm. A je to hlavně kvůli tomu, že to auto má restriktor, to znamená, že všechny vzduch, který do toho motoru, musí projít dírou, kterou FIA kontroluje. Dobře. Plus to auto má popov, to znamená, jasně, že to je ventil, když překročíme plnící tlak, tak se otevře. Mm-hmm. To znamená, tohle jsou taky dvě, nebo s tím objemem tři největší limity toho motoru, které nám určují výkon. A my se v rámci toho snažíme úpravami toho motoru, managementem toho motoru dosáhnout co nejlepších parametrů. Jasně, takže těmi komponenty okolo se snažíte tomu nahnat úplně to maximum. Přesně tak, snažíme se optimalizovat tak, aby ten vzduch, který jde dovnitř, byl maximální objem, aby byl co nejchladnější a tak dále. Mm-hmm. Co se týče třeba rozdílu od toho minulého auta, tady na tom autě jsme použili VVT, to znamená, že můžeme naklápět vačky. Jasně, tím pádem jsme dokázali udělat lepší průběh toho výkonu. Mm-hmm. A hlavně pro naše jezdce to je příjemnější, že ten výkon mají v nižších hodnotách a hlavně na té rally zkoušce, kde se může stát spoustu věcí. Jedete tam vlastně podle rozpisu, není to jak na okruhu, že jasně, člověk ten okruh zná zatáčku po zatáčce, tak v případě toho, že se vám ať už něco nepovede, nebo ty podmínky se tam třeba změnily a vy nejste v těch optimálních otáčkách, se do nich rychleji dostanete. Mm-hmm. Já jsem i četl v proporcích, že vy jste si pohráli nejen s brzdama, ale i s rozložením váhy, že jste schopni upravovat to rozložení té váhy podle specifikací té trati. Je to tak. Tím vlastně, že jsme začali z jiného auta než u těch předchozích aut, hlavně má jinou platformu, což je pro nás nové, protože předtím ty předchozí Fabie vlastně mají stejnou platformu, tak to otevřelo nějaké nové možnosti. My jsme v tom autě byli schopni rozmístit věci trošičku jinak a hlavně my jsme jakoby povinni na těch závody jezdit s minimální váhou. Tu váhu kontroluje FIA, pokud by jsme byli pod, tak by nás vyloučili. Mm-hmm. A tím pádem všechny... Ta váha je kolik? 1230 kg. 1230 kg, OK. To znamená, že všechno odlehčení, co my uděláme, na to auto musíme vrátit. Ale v momentě, kdy to auto je lehké, tak my si můžeme vybrat, kam tu váhu vrátíme. A typicky dáváme co nejníže, aby jsme snížili těžiště, ale taky máme parametr, kde si můžeme tu váhu dávat víc dopředu, víc dozadu, v případě dál od středu otáčení nebo blíž. A je to pro nás jakoby parametr, kterým jsme se u tohle auta relativně hodně věnovali, tím právě proto, že to nová platforma a tím pádem jakoby nový startovní bod. Já jsem četl v proporci, že to auto se chová teďka mnohem klidněji a je s ním podle jezdců mnohem jednodušeji jezdit. Super. Je to jakoby... To je díky té nové platformě a díky tomu, že jsme dokázali rozložit ty věci trošičku jinak, dokázali nějaké věci odlehčit a tím pádem tu váhu dát. A ideální rozložení váhy u rally nebo u tady tohohle modelu je jaké? Liší se podle toho, na jakém povrchu jedeme. Jasně? A na jaká trať má profil, ale je to přes 50% dopředu. Vždycky je více určitě, větší. Vždycky je to víc dopředu. Mhm. Super. Půjdeme se pát do interiéru? Pojďme. Parád. Právě se nacházíme v interiéru. Co tady proběhlo všechno za novinky? A co se tady třeba ubíralo? Co je tady úplně jinak? Největší změny v tom interiéru jsou určitě ovladací prvky pro jezdce.
Ta hlavní změna, tu vidíme tady, jsou volantová tlačítka, kdy jsme se snažili všechny možné funkce, které ten jezdec potřebuje při jízdě, aby měl tady, a tím pádem se mohl soustředit na řízení a nemusel se dívat do toho prostoru mezi sedačky, kde se nacházely některé ovládací prvky na tom starším autě. Mm-hmm. A to si myslím, že se nám povedlo. Další věc, snažili jsme se zvýšit ten komfort toho jezdce tak, aby se víc mohl soustředit na to opravdové řízení. Ruční brzda je teďka odpojování zadní nápravy při použití ruční brzdy je teď elektrohydraulické, což dříve bylo mechanické, to znamená, že ten jezdec musel opravdu zatáhnout. Takže to funguje vlastně podobně jako v EVU, je to tak? Je to tak, ale v EVU to byl ta síla toho člověka, která to rozpojila. Jasně. Tady je motor, který to rozpojil. Aha, OK, takže je to mnohem jednodušší. Ano, je to tak. A jedna z největších novinek, co jsme se bavili před chvílí, je ten entertainment. Je to tak, máme nový displej, který je větší, má větší rozlišení. Je to proto, aby ta posádka vlastně měla jasnější informace během té jízdy. Mhm. A on se musí soustředit na tu jízdu, tato, aby udržel to auto na trati v co nejrychlejším tempu, tak aby, když je potřeba mu dát nějakou informaci o tom autě, tak aby to byla informace jasná, aby měl přehled. Displej má víc funkcí, mm-hmm, než ve starém autě. Dokážeme v něm přehrávat onboard videa, to znamená, když jedou třeba některé vložky dvakrát a čekají na start. Čekají na start do další vložky, jak se může ten jezdec podívat, jak je on v té první. Super. A poučit se. Super. A chceme taky do toho zabudovat nějaké manuály, tak aby když se náhodou něco stalo, aby se ty jezdci mohli podívat, jak si pomoct, jak třeba opravit. Mm-hmm. A funguje to i tak, že se může podívat na ty data z té jízdy? Že tam má nějaký datalogger, který mu analyzuje tu jízdu a může se na ní podívat? Datalogger to má, aha, ale tady ta funkce není možná. Není. Takže až vyloženě v depu, když se to připojí u inženýru na počítač, tak se na to můžu podívat. Je to tak, protože taky to vychází to z nějakých pravidel. Jasně, chápu. Co se týká bezpečnosti, tak na to je asi v rally kladený dost velký důraz, ne? Je, a jednak ten důraz je kladený už od FI. Mm-hmm. Samozřejmě je to jich jakoby jedno z největších poslání udržet bezpečnost jak na silnici, tak v závodění. Chápu. A my musíme splňovat přísná pravidla. Mm-hmm. A u tohle auta jsme se rozhodli, že některé ty požadavky od té FI jakoby překročíme. Ještě naddimenzujete úplně. Přesně tak. Uh-huh. I za cenu toho, že některé věci jsou třeba těžší, než by musely být, chápu, tak jsou bezpečnější. Uh-huh. Největší důraz jsme kladli na náraz z boku. Když se podíváte do toho našeho staršího auta, tak tady ten kříž je o hodně víc vystužený, je spojený s tím B-sloupkem. Aha. Ty držáky sedaček vlastně propojí to auto zleva doprava. Což taky zvětší tuhost mnohem. Tyhle ty pěny vlastně mají zabránit nebo mají pohltit případnou energii při nárazu. Ty jsou taky větší, než by museli být. Mm-hmm. A vzadu potom jsme přidali další trubku, tak aby jsme svázali tam, kde uvazujeme pásy a kde sedí jezdec, aby při bočním nárazu z téhle strany ta vzdálenost zůstala zachovaná. Chápu. Strávili jsme relativně hodně času nad tím, aby jsme optimalizovali uhly těch pásů, aby prostě při každé pozici, kam si ten jezdec sedne. To bylo nejbezpečnější. To bylo, splnilo všechny požadavky výrobců toho pásu, tak aby jsme byli si opravdu jistí, že ty lidé, kteří v tom budou závodit, budou bezpeční. Jasně. Já jsem si potom všiml, že je tu i hasicí systém, který je rozvedený po autě, a i hasičáky. Ano. A je to udělané tak, že je třeba hasicí systém vyložený na motor a potom na interiér, nebo to prostě zapráší kompletně? Je to tak, že máme vlastně dva hasicí systémy, to je požadavek FI. Mm-hmm. Jeden z nich je automatický, to znamená, že je tlačítko, který zmáčkne buď ten jezdec vevnitř, anebo v případě divák zvenku. Mm-hmm. A to odpálí hasicí systém, který stříká jak dovnitř, tak do motorového prostoru. Takže je to najednou, kompletně. Ano, aby co nejrychleji potenciální oheň uhasil.
a druhá věc je potom ten hasicí systém, který si dokáže ten člověk vzít a lokálně prostě potom jde aplikovat. Ono je potom problém, že se to auto celé vystříká tím hasicí pěnou nebo tím práškem, tak se musí většinou asi celé kompletně rozebrat, že? Je to tak, ale záleží taky na jak je ten systém používat, protože těch systémů je relativně hodně. Mm-hmm. Tady ten, co máme my, není takový ten agresivní, kde ten prášek zůstane opravdu všude. Mm-hmm. Nicméně pořád lepší, než aby to auto zhořilo. No rozhodně, nebo, rozhodně. Nedej bože, od toho něco zhořilo. Rozhodně. Já nevím, jestli se můžeme úplně bavit o nějaké pořizovací ceně, na které třeba to začíná? Určitě, protože ta kategorie R5 nebo Rally 2 vlastně vznikla tím, že je orientovaná na zákazníky. Mm-hmm. A FIA nám dala striktní limity, za kolik to auto můžeme prodávat a za kolik můžeme prodávat jednotlivé náhradní díly. Takže máte striktně dané nějaké rozmezí od do? Ne, my máme maximální cenu. Můžeme to samozřejmě prodávat za levněji, mm-hmm. ale tohle z toho auto v základní výbavě stojí nějakých 209 tisíc euro, což je ten limit od té FI. Plus my jsme schopni potom dovnitř dodat nějakou nadstandardní výbavu, mm-hmm. která ale není nutná k tomu provozu toho auta, ale je udělána tak, aby třeba ta posádka se cítila komfortní. Komfortní, jasně. Protože co jsem se bavil, tak byl docela dost kladený důraz i na aerodynamiku toho auta. Byl. Aerodynamika samozřejmě jednak je to odpor, to znamená, že musíte protlačit auto nějakým vzduchem, jasně? Ale tak vám taky může pomoct, to znamená nějaká přítlačná síla, kterou pak dokážete zatlačit na pneumatiky a tím pádem přinést větší sílu tou pneumatikou. My jsme se snažili samozřejmě zlepšit každou oblast a ta aerodynamika nevnímá je. Máme velkou výhodu to, že to základní auto je vlastně už hodně dobrý aerodynamický v sérii, mm-hmm. nejlepší věc ve své třídě a tím, že jsme součástí Škodovky, tak jsme vlastně mohli spolupracovat s kolegy, kteří vyvíjeli to sériové auto. Chápu. A tím pádem jsme spolu mohli jakoby vyvinout... Takže ten tok informací byl mnohem přesně, větší. Přesně tak, že oni vlastně přešli z vývoje toho sériového na to naše, mm-hmm. a tím pádem oni věděli jakoby ten základ a pomohli nám a maximalizovat vlastně to, co nám pravidla dovolují. Chápu. Tak ona rally už se asi dost posouvá i přesně do té elektroniky a do každého odvětví, které na tom autě je, protože se fakt honí asi setiny, že? Určitě, je to o tom, že, jak jsem říkal, ty pravidla jsou stejné 12 let, mm-hmm. a my vlastně děláme třetí generaci podle stejných pravidel. To znamená, že to předchozí auto nebylo špatné. A abyste udělali něco ještě lepšího, tak už musíte z každého dílu udělat opravdu to maximum, co dokážete. Světová premiéra Škody Fabie RS Rally 2 je za náma a chtěl bych poděkovat všem, kteří se na tohle video dívali s náma, všem, kteří si tenhle event užili stejně jako my. Doufám, že vás to bavilo stejně jako nás a uvidíme se u dalšího videa. Takže mějte se hezky, zatím čau.